Krásné odpoledne, vážení přátelé, pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. První zpráva je ta, že Centrální evropská banka zvyšuje úrokovou sazbu po více než 11 letech o 0,5% bodu a jenom pro vaši představu, například komerční banky si u ní uchovávají peníze za kladnou nulu. Takže když si to srovnáte s Českou republikou, tak je to naprosto nesrovnatelné, ale euro na to okamžitě zareagovalo zvýšením. Podle mého názoru dojde k dalšímu navýšení velmi brzy. Fed, což je americká centrální banka, federální banka, tak ta zvýšila o 0,25% bodu, to znamená na 1,75 a dolar samozřejmě dále posiluje. A to jsou další indikátory toho, co nás čeká v září a v říjnu. Zatímco naši politici a politici Evropské unie a Velké Británie, Spojených států a tak dále se jezdí fotit v upocených tričkách maskáčových, které jim nesedí za Volodymyrem Zelenským, tak dnes vyrazil do Moskvy další z představitelů těch rozumnějších vlád a to je vlády Maďarska, ministr zahraničí, který jel dojednat dalších 700 milionů kubíků prostě plynu pro Maďarsko. A tohle je ten velký rozdíl v tom, kdy se ta vláda chová tak, aby pro své občany zajistila základní potřeby versus vlády, které si hrají na to, že mají sílu ekonomickou na to se dohadovat se svým letitým partnerem, od kterého brali levný plyn, relativně levnou ropu, pardon, a teďko najednou jsou s tím velké problémy. Tak ať se ta Unie teda rozhodne, co vlastně chce. Tak buď to teda bojujeme s Putinem a nic od něj nechceme, a nebo teda nebojujeme s Putinem a v tom případě bychom měli přestat dělat ty tanečky kolem toho. Tak ať si teda vyberou ty představitelé, protože poté teda nechápu, k čemu ta Evropská unie slouží. Protože přece by to mělo být tak, že bychom měli postupovat jednotně. Jenomže tady to je přesně ten příklad toho, kdy vemte si, když se ta krize ještě prohloubí a ona se prohloubí v zimě, tak si bude každý hrabat na svým písečku. Tohle jsou jenom takový první ukazatele. Maďarsko, Rakousko, Německo a tak. A my si tady pořád hrajeme na to, že se nás to netýká. A mě by zajímalo, jak ta vláda potom to chce těm lidem vysvětlovat. Protože když vidím ty jejich tiskovky teď, tak to je opravdu k pláči. Protože to se prostě nedá vysvětlit těm lidem. Jako lidé by měli podporu, protože je špatné zabíjet lidi. No to je přece jasný, že je špatný zabíjet lidi. Jo? Že je špatný jít na území cizího státu. Ale to by předtím nesměly přeznamenávat věci, na které celou dobu ta Evropská unie buď to kašlala, anebo přímo se Spojenými státy živila tu druhou stranu a teď se diví, že se tohleto stalo. Vždyť od toho roku 2014 nehli prstem a vyzbrojovali a financovali tu druhou stranu. A ta zvěrstva, která se tam páchala na Donbasu vůči ženám a dětem, tak byla v podstatě všem volná, řekněme si to otevřeně. A teďko najednou jsou oni ty zastánci té morálky a diví se, že lidé se probouzejí a přestávají jim to věřit, tak jako já se tomu třeba vůbec nedivím, tady těm věcem. Přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný den, aby se nám všem dařilo, abychom byli zdraví a brzy zase na viděnou.